Dobrý den, já vás vítám u mého dalšího listopadového videa, které zřejmě bude už poslední v tomto měsíci. Je listopad, takže sluníčko už moc nesvítí, je trošku pochmurno, ale hlavně, že neprší, takže využívám toho, že neprší a natáčím toto video, ve kterém vám ukážu zase knížky, které jsem přečetla za uplynulé období. Zhruba toho týdne. Jako první knížku, tady mám knížku Jako by se vypařila. Tady tuto knížku mě doporučila, nebo mě na ní nalákala kamarádka Markétka a já jsem Markétce slíbila, že tu knížku ode mě dostane jako dárek. A protože Markétka ještě tuto knížku nečetla a hodně se na ní těší, má asi určité očekávání, taky jak já jsem měla očekávání veliké, tak bych byla asi teď momentálně ráda, že Markétko, pokud se díváš, tak teď si vypni zvuk a neposlouchej, aby jsem tě nějak neovlivnila mým názorem a prostě, až tuto knížku položím a vezmu do ruky druhou, tak si zase zvuk zapni. Jinak nevím, jak poradit, protože já zase nevím, kolik to bude minut, ale asi by bylo lepší, že pokud ještě knížku znečetla, jakože asi ne, tak bych byla radši, kdybyste tě neposlouchala. Jenomže to bych tak mohla upozorňovat každého na každou knížku. Vy si asi musíte všichni sami rozhodnout, jestli chcete slyšet můj subjektivní názor na danou knížku, i když jste ji ještě nečetli, nebo radši ne, že by vás to třeba mohlo nějak ovlivnit. Nevím, jestli v kladném nebo v záporném smyslu. Takže Markétka byla varována, teď už je to na ní. A já bych o knižce něco řekla. Hlavní hrdinka Meredith je mladinká žena, která se dobře vdá za velice bohatého muže, který hýčká, ona se má dobře a zdá se, že prostě jsou stále zamilovaní a že ani jednomu nic nechybí. Ale jednoho dne se Meredith ztratí, prostě zůstane po ní prázdné auto, kabelka, doklady, všechno v autě zůstane, ale Meredith opravdu jako by se vypařila. Takže samozřejmě začne pátrání, protože je to manželka bohatého vlivného muže a pátrá po ní kromě policie a médií i její starší sestra, která má právě, že s Meredith velice, velice úzký, blízký vztah, protože měli oni takové složité dětství, takže na sebe byli hodně navázány. Sestra pátrá a zjišťuje, že všechno, co jí Meredith říkala, nebyla tak úplně pravda, že prostě si spoustu věcí nechávala pro sebe a to její manželství i její život jsou trošku jiné, než to vypadalo. Moc podezřelých tu není. Musím přiznat, že jsem trošičku odhadla, jak by to mohlo být. A bylo to tak, no škoda. Ta knížka je tenionka. Což někdy nemusí být na škodu, ale zřejmě v tomto případě to bylo na škodu, protože pro mě ta knížka byla velice špatně a málo propracovaná. Ten děj byl hrozně rychlý a hrozně jednoduchý. Naivní. Nevím, ta zápletka prostě byla opravdu nepropracovaná. Asi to bylo to nejhlavnější, co mě tam vadilo. Nemohla jsem tomu uvěřit. Popravdě příliš mě to nechytlo. Ono se to přečetlo rychle, velice rychle, jednoduše, pohodově,
ale nic mě to nedalo. Nedalo mě to ani žádné napětí, žádné překvapení. Zvraty tam nějaké jsou samozřejmě, ale říkám, je to strašně málo propracované a slabé a hodně jako asi pro ženy, no. Nevím, myšlenka byla dobrá, nápad nebyl špatný, ale ta knižka prostě byla moc jednoduchá. Možná pro lidi, kteří míň toho mají přečteného nebo nemají načtený tolik tento žánr, tak jim to bude stačit, budou spokojení, budou nadšení. Na databázi knih zatím není moc hodnocení, takže nemůžu posoudit, ale za mě ta knížka byla opravdu hodně slabá. Ta knížka má nádherně krásně zpracovanou obálku. Já myslím, že to nebude moc vidět v tom videu, ale jestli tak se na ní třeba podívejte v knihkupectví, protože ta obálka je úžasná. Škoda, že ten obsah není stejně úžasný, jak ta obálka. Takže to mě mrzí. Mrzí mě, že jako zrovna tuto knížku, která mě se nelíbila, dávám jako dárek. Ale Marketka si zrovna tuto knížku chtěla koupit, přála si ji, tak ji dostane a třeba bude mít jiný názor, byla bych radši, kdyby měla jiný názor, ale trochu se bojím, že to tak nebude. Takže pokud Marketka měla teď vypnutý zvuk, tak si ho může znovu zapnout a já už se budu věnovat dalším knížkám. Další knížku, tady mám knížku Vzdor. Autor už napsal Dívky od svaté Magdalény a Ochutnávačka. Mně se obě dvě knížky líbily hodně, Dívky od svaté Magdalény se mě líbily moc a Ochutnávačka trošičku méně. A knížku Vzdor jsem si vybrala právě na základě toho, že se mně ty dvě předchozí knížky líbily a hlavně, že se mně líbily Dívky od svaté Magdalény. Líbí se mně, že autor píše knížky na základě pravdivých historických událostí. Je to sice vytvořený beletristický příběh, ale odehrává se prostě v těch kulisách opravdových historických událostí a zrovna knížka Vzdor se odehrává v Irsku v době hladomoru, kdy vlastně Irsko obývali takzvaní paktýři, kteří měli v pronájmu půdu, museli odvádět daň nebo nějaké poplatky za ten pronájem té půdy majiteli a to byl většinou anglicky nějaký sir. Takže tady začíná prostě neúroda brambor, na kterých oni byli opravdu závislí. Ono v doslovu je docela dobře popsané, jak to bylo ve skutečnosti, takže opravdu ta knížka se opírá opravdu o fakta. No a právě, že když tyto brambory napadla nějaká bramborová sněď a ty brambory se prostě neurodily, tak vypukl v Irsku hladomor. Hladomor, který měl šílené, dalekosáhlé důsledky a tady v této knižce je popisované, jak to bylo strašné, i když sám autor píše, že to ještě jakoby zjemnil, že to bylo daleko, daleko horší, ale že to napsal tak, aby to bylo ke čtení, ale aby jsme si dovedli představit, jak to bylo hrozné. Hlavní hrdinky jsou tady dvě sestry, které jsou dcery správce právě tady těchto políček, který vybírá od těch paktýřů poplatky, spravuje ten majetek, no a musí se zodpovídat právě tomu anglickému majiteli, musí prostě ty peníze posílat. No a když nemáte, když se vám neurodí, nemáte co prodat, tak prostě ani nejsou peníze. Takže to nese další důsledky toho, že vlastně ti Angličané, ty pakty se začnou vyhánět ze svých polí a předělávají je na pastviny prostě a já už jsem se tady s touto tematikou setkala v jiné knížce, opravdu to tam bylo v té době hrozné.
A odehrává se to v roce 1845 a právě tyto dvě dcery, jedna je taková vzdělaná, hodně jí záleží na vzdělání, Lucinda, dělá v Anglii guvernantku nějakým dětem tam nějakým, prostě vyučuje a stará se o děti a nechce prostě v tom Jirsku být. A Briana je druhá dcera, která naopak v tom Jirsku chce zůstat, žije, vdá se a otěhotní. Ale opravdu tady v té době hrozného hladomoru to dopadá na obě sestry, i prostě Lucinda je jakoby propuštěná, prostě protože pochází z Jirska nebo tak nějak, zůstává v tom Jirsku, ale jak je prostě ty majitele začnou vyhánět, tak oni vlastně nemají kam jít, už to tam začíná být nebezpečné a prostě dalo by se říct, že to tam nedá se žít. Takže tyto dvě sestry nakonec do zájmu toho přežití i v zájmu přežití toho dítěte, které si ještě nenarodilo, se nakonec rozhodnou odcestovat do Ameriky, kde by měli začát vést lepší život. Což je taková velká naděje. Amerika je pro spoustu generací, jak to tak člověk čte, postupně velká naděje, ale někdy to vyjde a někdy ne, takže to se dozvíte v této knížce, jak to dál pokračovalo a jak to vůbec bylo i těžké v době toho hladomoru. No. Ta knížka je hodně drsná a hodně je tady ten hladomor popsaný, hodně na vás ta historická skutečnost dýchne. A kdo má rád historické knížky na základě opravdu pravdivých faktů a ne jenom nějaké historické pohádky, tak ten v té knížce najde to pravé ořechové. Já úplně historické knížky nečtu, ale já nemám ráda spíš takové ty knížky o panovnicích, to mě moc nebaví, ale knížky o obyčejných lidech, jak prožívali a to období, to mě baví. Takže mě knížka bavila a tak není to tak skvělé, jak Dívky od svaté Magdalény, je to malinko asi spíš na té úrovni ochutnávačky, ale líbilo se mě to a chtěla bych poděkovat nakladatelství Alpres a paní Ruprechtové, že jsem si tady tuto knížku mohla přečíst a já bych si ji asi stejně koupila, protože ty dvě předtím jsem četla a líbily se mě, takže mě zajímala. Takže moc děkuji a můžu doporučit opravdu milovníkům těch historických románů. Jako další knížku jsem přečetla knížku Cannibal z Nymelms, která je první knížka z nové série Roberta Brinzi. Kdo mě zná, tak ví, že já jsem první sérii s Erikou Fosterovou nějak nečetla. Přečetla jsem první díl Dívka v ledu a ta mě se nelíbila. Opravdu mě nebavila, takže já už jsem potom další díly té série nevyhledávala. Toto je nová série, tak jsem si říkala, že zkusím, jestli je možné, že by autor třeba další sérii napsal jinak, pro mě čtivěji, zajímavěji. Dala jsem mu ještě šanci a udělala jsem dobře. Udělala jsem hodně dobře, protože tato knížka pro mě je brilantní. Pro mě byla brilantní, skvělá, i když možná ostatním lidem, kteří měli rádi právě, že tu první sérii bude připadat tak strašně jiná, že naopak pro ně nebude tak skvělá. Jo? Ale já za mě je skvělá a lidé ji připodobňují k severské krimi, ano, je to podobné severské krimi, takže kdo má rád tady ty drsné až neuvěřitelné příběhy severské krimi, tak tady si přijde na své. Hlavní hrdinka Kate byla policistka, která začínala slibnou kariéru a před 15 lety právě vyřešila případ sériového vraha kanibala z Nymelms. Ona přitom málem přišla o život,
Nese to sebou spoustu i negativních důsledků, takže není to vždycky tak, že když vy jste ten člověk, který to vyřeší a málem u toho přijdete o život, takže vám z toho plyne jenom pozitivum, ale naopak i z toho vyplynulo hodně negativních věcí. Ona už nepracuje u policie, teďka přednáší kriminalistiku na nějaké univerzitě a žije poklidný život. Ale musí se fakt vypořádávat pořád se svojí minulostí. Ale v jednu chvíli dojde jí e-mail se žádostí o pomoc při vyšetřování dalších případů právě napodobitele tady tohoto pachatele, kterého ona odhalila před 15 lety. On prostě pokračuje v jeho práci, hodně důkladně ho napodobuje a chce vlastně jeho práci dovršit. Takže Kate, i když není policistka, tak pomáhá při vyšetřování a je to opravdu, opravdu drsné. Ta knížka je naprosto bez luchých míst, je plná zvratu, napětí. Já jsem prostě nemohla vydechnout, prostě pro mě to bylo to pravé ořechové. Já jsem z knížky byla opravdu nadšená a je mě jako jedno, že spoustě lidem se nelíbí, je fakt hodně brutální. Myslím, že by se mohla líbit i Renca Skýhánková, protože fakt ta knížka je drsná, brutální, fakt je možná chvilkama pro ty silné žaludky. Ale Kate je, i když má svoje problémy, i když se třeba potýká s depresemi, se závislostí na alkoholu a podobně, tak mě byla sympatická, je chytrá, empatická a moc se mě prostě na mě zapůsobila hrozně příjemně, hrozně příjemným dojmem. Celé to vyšetřování, různě jak se doplňovali tady ty vyšetřovatelé, to je úplně něco jiného než ta první série. A fakt nechápu, jakože toto napsal jeden a ten samý autor, ale co se týká tady této série, tak rozhodně já se těším na další pokračování a rozhodně si ji pořídím a budu číst dál. A doufám, že ta laťka zůstane tak vysoko, jak byla. Samozřejmě já nemám zapotřebí kruté vraždy, o to mě nejde úplně, jako i když to tam je, tak mě to nevadí, ale nevyhledávám to přímo, ale spíš to vyšetřování pro mě musí být zajímavé, musí mít prostě logiku a musí tam jít o to vyšetřování a ne o nějaké řešení hloupých, bych řekla, vztahu na pracovišti, jak bylo aspoň v Dívce v ledu, tam mě to tak připadlo, mě to tam nepřipadlo jako vyšetřování, které by mě bavilo. Je to asi opravdu tím, že toto připomíná spíš severskou detektivku než anglickou a já asi více tíhnu k těm severským detektivkám. Takže za mě já můžu jedně doporučit, pro mě to bylo brilantní, skvělé, a jsem šťastná, že jsem k autorovi přes tady tuto sérii našla taky cestu a už teď ty další díly rozhodně si budu chtít pořídit a budu chtít přečíst. A já moc děkuji nakladatelství Kosmopolis a Barušce Srncové, že mě tuto knížku poslali, přestože určitě Baruška věděla, že já Roberta Brinzu nemám ráda a nemohla vědět, jestli se mě tady tato série a tato knížka, tento první díl bude líbit. Mohla mít spíše obavy a oprávněné obavy, že by to mohlo dopadnout jako s Dívkou v ledu a to by nebylo pozitivní hodnocení. Za mě je skvělá, jako já určitě jí dám mezi možná i nejlepších 10 knížek tady tohoto roku, protože za mě opravdu obrovské nadšení, já jsem ji zhltla na posezení, já jsem nebyla opravdu schopná se od knížky otrhnout. Já moc děkuju a děkuju, že autor ukázal, že umí psát i něco jiného. A jako další knížku mám knížku Pařížská švadlina. A to je knížka zase z úplně jiného soudku.
A odehrává se na pozadí druhé světové války, začíná v Paříži. Hlavní hrdinka Estela je švadlenka v Paříži, ale prostě je válka, je to tam zlé a jí hrozí, opravdu hrozí velké nebezpečí, protože se zaplete do nějaké protinacistické akce, asi i trochu omylem, no a její matka ji posílá do Ameriky. Opět jsme v Americe, akorát v jiném období. Ona odplouvá do Ameriky a v Americe prostě by chtěla se věnovat módě, protože ona byla šikovná, už předtím si navrhovala nějaké věci, že Paříž je město módy, takže to už bylo v té době, ale v Americe právě nechtějí přijmout její návrhy. V Americe se kopíruje pařížská móda a protože Estela si myslí, že prostě Američanky jsou trošku jiné než francouzsky a mají chuť na jiný styl módy, tak se snaží prorazit právě jako americká návrhářka a není to vůbec jednoduché, Prostě nechtějí ve společnosti přijmout, chybí finance a i když má velký talent, tak musí hodně, hodně bojovat. Vedle tu máme další dějovou linku, její vnučka Fabienne, současnost, která má s babičkou velice úzký vztah, mají se hrozně moc rádi a Fabienne babičce zhlíží, ale zase se bojí, že jí zklame, tak nechce převzít její firmu a odehrává se tu prostě vedlejší nebo druhá dějová linka současnost. Musím říct, že mě bavila i ta současná linka, i když jako vždy minulá, prostě minulost a ta historická linka byla mnohem, mnohem zajímavější a taková víc možná i romantická, víc napínavá a víc vás vezme za srdce opravdu ta historická linka. Protože není to jenom o tom, jak ta Estela se snaží proniknout do toho světa módy. Je to hodně o tom, jak ona zde zjišťuje všelijaké možnosti a co se v té módě vlastně odehrává a já myslím, že to se taky hodně zakládá na tom, jak to bylo opravdu, jako na skutečnosti, ale máme tu jedno velice velké tajemství, je tu taková zápletka, která tomu všemu dodává něco navíc a to hodně navíc. A to já vám neprozradím, protože když jsem se tomu dostala v té knížce, tak jsem lapala po dechu a nechápala jsem, co se děje a velice dlouho trvá, než nám to autorka vysvětlí, než vůbec hrdinové té knížky zjistí, co to je za tajemství a řešení toho tajemství, nebo jak bych to řekla, nebo té zápletky. Já to nechci procesovat, ale je tam něco, co vás super překvapí a tím ta knížka je proti jiným knížkám, které mají dvě linky, historickou a současnou, je výjimečná. Je výjimečná, protože je tam dechberoucí zápletka, která je jakoby ne ani druhá nebo vedlejší, ale je vedle toho jenom, že ona se prosazuje a bojuje za nějaké své místo v té Americe, tak je k tomu ještě skvělá rodinná zápletka. Ale to je opravdu překvapivé a hrozně dlouho nás autorka napíná a nenápadně nám dává vodítka, pomalinku nám dává vodítka a jako dlouho máte různé své teorie, jo, proč je to tak a jak to bude, než nám to autorka prozradí. Jako za mě ta knižka je nádherná, určitě je to teda čtení asi pro ženy, já úplně mužům bych to nedoporučila, ale mě vzala ohromně za srdce,
Podle mě to není červená knihovna, je to prostě román pro ženy, ale úžasná, úžasná, krásná, má prostě šmrnc, vtip, nápad, má v sobě to, co prostě člověk od knižky chce, a nebo co chci já, a to jsem té knižce prostě dostala. Ona sice je dost tlustá, ale musela jsem samozřejmě dělat přestávky, ona se nedala přečíst naraz, ale hrozně mě dělalo potíže se donutit prostě třeba jít spát nebo jít prostě do práce nebo toto a prostě tak přerušit to čtení. Ta knížka je úžasná, fascinující, dokonalá, já jsem dlouho jsem nečetla nic tak dobrého. A já děkuji paní Šárce Šilhartové a nakladatelství Metafora, že jsem si tu knížku mohla přečíst, protože asi možná bych trošku váhala jít do ní, protože by mě ostrašovalo to, že je tak tlustá, ale ona je tak skvělá, že vůbec vám nevadí, že má tolik stránek a prostě tam nejsou hluchá místa. A i když ta současná linka je kapilinku slabší, tak i ta současná linka mě bavila. Takže moc děkuji a víc takových knížek. Myslím, že autorka napsala víc knížek, ale že v České republice nejsou přeloženy. A já jiný jazyk tak nějak neovládám na čtení, takže je možné, že když se tady tato knížka bude hodně prodávat a lidem se bude líbit, takže od autorky se dočkáme třeba ještě dalších knížek a já bych určitě sáhla po další knížce od této autorky. A jako poslední knížku tady mám takovou bychli, ale knížku pro děti asi. Knížku, která se jmenuje Neboj, neboj. A je to velká kniha o strachu, nejen pro malé strašpytlé. Mě na tady tuto knížku nalákal Luboš Panda, který ji kdysi dříve už ukazoval ve svém videu. Ona byla asi jeho sestra, ji koupila svoji dceři, nebo tak nějak to bylo. Ta knížka zaujala hlavně Lucku. Lucka už ji četla dříve, já už ji mám doma díl a nějak se mě do ní nechtělo, musím přiznat. A no, já nevím, ta knížka je napsaná dobře, ukazuje tu spoustu různých definicí strachu, proč je strach důležitý a jak se různě strach rozděluje. Má spoustu takových obrovských obrázků. Jsou tu i různé hry, možnosti, já nevím, co je vidět, tak já ale tu knižku neunesu, tak já ji nedám blíž. Ale jo, jestli třeba zvířata mají taky strach, teď různé rozlišení strachu, nervozita, panika, úzkost a prostě děti si tu můžou, prostě tak je tu formou třeba komiksu a takových velkých písmen a velkých obrázků. A děti si tu můžou do toho i malovat a luštit nějakou sem tam křížovku. A tak, jo. No, já nejsem dítě a mě úplně ta knížka nenadchla, já se přiznám. Když jsem se snažila vžít se trošičku do pocitu dětí, tak jsem pak přemýšlela, pro jakou věkovou kategorii dětí je to určeno. A tak nějak jsem asi sama usoudila, že by to mohlo být tak pro druhou, třetí třídu. Pro ty starší, možná čtvrtou, nevím, ale pro ty starší děti už to bude dost asi zbytečné, naivní některé části. A pro mladší děti to podle mě nebude bavit a to si úplně nejsou jistá ani, jestli to vůbec děti bude bavit. Jo, ono asi záleží, jak se jim ta knižka podá. Určitě si to nevezme podle mě dítě samo, nebude si to číst samo. Ona asi ani není tak určená. On tady je vidět, že je to určené, že rodiče by to měli, nebo někdo dospělý.
třeba babička, nemusí to být zrovna maminka nebo tatínek, s těmi dětmi číst a mluvit spolu, což je super nápad, protože jo, je to takový společný prvek, o kterém můžou třeba rodiče s dětmi si povídat. Otázka je, jestli to ty děti bude úplně zajímat. A jako některé asi stránky ne, podle mě. Některé jsou zbytečně vědecké. Já to a nebavilo ani mě, já jsem neměla důvod zjišťovat, kde se nachází v mozku ústrojí strachu a podobně. Když jim vysvětlíte, co je úzkost, co je panika a podobně, nebo přečtete jim to tady v této knížce, tak já nevím. Já prostě nevím, jestli toto děti bude bavit. To by mě zajímalo, jestli někdo, nebo třeba si už Luboš ví, jestli to tu jeho neteř bavilo, jestli to četla sama, nebo z rodiči, nebo jak to bylo, jak je stará, protože to by mě taky fakt zajímalo, koho to může bavit a jak staré děti. Nevím, já jsem trochu na rozpacích, asi mě by se možná, některé části se mně líbily super, něco je skvěle vysvětlené, jakože proč je strach důležitý, něco mě samotnou překvapilo, že třeba noční můry jsou dobrá věc, to mě ani nenapadlo, jo, ale myslím si, že i když je tu prostě vysvětlené, proč se třeba bojí rodiče a je tam toho hodně, ale budou to ty děti chtít číst, bude je to bavit, já prostě nevím, fakt nejsem člověk, který to, asi bude záležet asi taky od dítě od dítěte. Jo, to bude, to asi tak. Jo, některé asi ano, ale myslím si, že převážnou většinu asi ne. Já prostě nevím, jo. Nevím, můj názor je taky, že ten formát je zbytečně velký, těžký, iž ano, na to malování nebo tak je to dobré, protože tam jsou také rámečky a tak se tam do toho může prostě malovat. Ale já bych asi píše zvolila ten formát A4, jo. Toto je obrovské, špatně se to četlo, špatně se v prostoru s tím prostě mě nakládalo, jo. Já jako, i když to položíte na stůl, tak vám to zabere půlku stolu. A říkám, myslím si, že děti si to číst sami nebudou, že je potřeba, aby rodiče četli s dětmi, tady tuto knížku povídali si. A já bohužel na základě svých celkových životních zkušeností jsem v té knižce našla hodně věcí, u kterých si myslím, že to neplatí a že to tak ani nejde. Jo, ale jako o tom, to je opravdu můj názor. Nikoho o tom samozřejmě nepřesvědčuju. Ta knižka má poměrně dobré ohlasy. Lidi si myslí, že by měla být jako v každé knihovně. Já ji mám v knihovně a moje první vnouče si tu knižku může odnést, které o to projeví zájem. Nemám zatím vnoučata. Vnoučata zatím nemám, ale určitě pokud jedna nebo druhá dcera bude mít zájem, nebo obě postupně, a děti budou mít a budou si to chtít s nimi projít, tak ta knížka je jejich. A ať jim tam zabírá místo doma v jejich knihovně. Oni zatím nemají místo, takže zabírá u nás místo v knihovně. Ale říkám, mě ta knížka nijak zvlášť nenadchla a snažila jsem se nedívat se na ní jenom pohledem dospělých, ale dětí, já bych ji asi trošku proškrtala, některé věci bych třeba jinak podala a hlavně mě se moc nelíbily obrázky. Já nevím, jak se dnešním dětem prostě líbí obrázky, ale já jsem z těch obrázků nebyla nijak zvlášť nadšená. Já teda i jako dítě jsem měla radši líbivější obrázky, třeba Helenu s Matlíkovou, než takovéto obrázky. No, nevím, jestli to se mělo připodobnit asi k dětské kresbě, ale nevím, jestli děti mají rádi zrovna kresby takové, jaké kreslí oni sami. Já si myslím, že každé dítě, nevím, mně se prostě jako dítěti líbily líbivější obrázky a prostě takové na pohled hezké. Mně se prostě tady tento styl obrázků nelíbí. A nejsou si jistá,
jak kterým dětem, jak to zaujme. Ale jakože jo, já jsem měla děti už dávno a to znamená, že já nevím, co se teďka našim dětem líbí. Ale pokud někdo víte, budu ráda, když mě napíšete, co se dnešním dětem líbí a jestli by se ta knížka mohla líbit vašim vnoučatům nebo vašim dětem. Ale já jsem zase neřekla toho moc o té knížce, ale říkám, mě nenadchla, já bych ji nedoporučila. Asi to není dobře, ale já bych ji prostě nedoporučila. Já prostě, asi kdybych byla matka teď, tak já bych ji koupila. Mě by nadchla, já bych ji koupila, pak bych ji teda nějak s tím dítětem přečetla. Vůbec netuším, jestli by to moje holky bavilo v té době toho dětství. Možná starší dceru ano. Ale trochu se bojím, že až bych došla na to, co té knížce je, že by možná těm dětem ještě popletla hlavu. Nevím, je to asi hodně na prezentaci rodičů. Jak to bude rodič prezentovat? Protože to dítě to samo určitě nepochopí. A to už je už radši dost, protože tady toto mě dalo hodně zabrat, dětská knížka, to prostě je šílené. Já ještě prostě nejsem ani babička a maminka, už jsem jenom dospělých dcer, takže já opravdu, teď jsem z toho vyšla, už jsem spoustu let vlastně bez kontaktu s malými dětmi. Takže dětská knížka mě dala hodně zabrat, hlavně na to nějaké zhodnocení. Já děkuji, že jste se dodívali až sem, že jste to vydrželi, že jste tady to moje dnešní vykládání zvládli, protože mám pocit, že tak trošičku vycházím kdyby ze cviku, jsem trošku víc v poslední době unavená, v práci je docela šíleně katastrofální stav. Mám pocit, že to říkám letos celý rok, a ono to tak fakt je celý rok, takže doufám, že příští rok bude lepší. Budu ráda, když mě něco napíšete, protože to mě hrozně moc povzbuzuje. Zpětná vazba, to je ideální, nádherné. Já děkuji, že mě píšete. Mám z toho obrovskou radost a hrozně ráda si to čtu, když můžu a mám co říct, tak odpovídám. Ale věřte tomu, že mám radost, že se na mě díváte, že mě píšete komentáře a budu se moc těšit zase na příště a zatím naschledanou.